Co tě trápí? Co tě trápí? Už tam nechceš být v té vaně, ne? Mamka tě trápí, že? Maminka tě trápí. Ty jsi sprce, že? No. Už půjdeš. Už, ještě minutku, no. Minutku a já už tě ospokuju. No. Nelíbí se ti to, povykládej mě tady na kameru, jak se ti to nelíbí, no. Pojď, povykládej. No. Jo. Mamka tě sere, že? No. No jo, no. Ale jo. Že? No okej, okay, tak já už ti to spláchnu, okej? Okay? Už je nebudu víc otravovat, okej? Okay? No okej. Okay.